Nastává okamžik, který se stal již běžnou rutinou. Skupina místních vězňů plní hrozný úkol. Vykládají malé dřevěné bedny z těly dětí, které zemřely v posledních týdnech. Loď převeze náklad z Long Islandu na Hard Island, na Hrnčířovo pole, na místo, kde se mrtví označují číslem, nikoli jménem. Každý betonový náhrobek na tomto opuštěném místě označuje hrob 1000 dětí. Je třeba pohřbít 55 drobných tělíček, 55 dalších záznamů ve statistice města, kde už kojenecká úmrtnost v některých částech dosahuje hodnot srovnatelných se zbídačenými zeměmi třetího světa. Matky těchto dětí nemohly a nebo nechtěly zaplatit za soukromý pohřeb. Krabice naskládané v řadách na sobě. Masový hrob je ještě otevřený a čeká na další dny, kdy sem přivezou další děti. Kdo si řekl, že společnost bude souzena podle toho, jak se chová ke svým dětem? Jak bude souzena ta naše? Ve Fort Greenu umírá z každého 1021 dětí ještě před prvními narozeninami. Téměř dvojnásobek městského průměru. Hlavní příčinou úmrtí mezi dětmi od 1 do 4 let se teď stal AIDS. 133 dětí zemřelo na následky týrání. Je to nejvyšší číslo za posledních 10 let. Tito mrtví jsou jen pochmurnou připomínkou toho, jak mnohé děti žijí. Říkám 30 let, že je lepší budovat chlapce a děvčata, než napravovat muže a ženy. Předškolní oddělení jsou ukázkovým příkladem této nečinnosti. Lidé se ptají, od kdy jsou děti schopné se učit? Jsou schopné se učit, už když jsou velmi malé. Většina z vás to ví. Proto naše nedělní škola začíná u 2, 3, 4 a 5 letých dětí. Předškolní oddělení je pravděpodobně ta nejpodstatnější část naší nedělní školy. Když se nám podaří ty děti získat v tak útlém věku, začnou-li věřit v Ježíše do té míry, že pochopí, že může změnit jejich životy, že je miluje, pak tím investujeme do jejich budoucnosti. Ta začíná v období, kdy jsou snadno formovatelné. Děti jsou jako malta, která ještě nestuhla, a formují se v předškolním oddělení. Náš cíl je zachránit generaci pro Ježíše Krista. A začínáme v předškolním věku. Budujeme jejich život od 3 do 6 let. Tohle není nějaká malá roztomilá nedělní školička. Je to záležitost života a smrti. Když se vrací domů, nečeká je tam smích a zábava, kterou tady máme v sobotu. Čeká je týrání, nedostatek jídla, jedna postel pro 3 až 4 děti, moč na chodbách, drogy, zločinnost a spousta strachu, spousta beznaděje. A když dětem kážeme, jako by nás slyšeli naposledy. A chceme, aby jim to vešlo tak hluboko do srdce, že až odsud odejdou, vezmou si Ježíše sebou. Mně ani mému týmu nestačí jen to, že jsou spaseny. Chceme, aby se změnil jejich život. Aby jejich drobná světýlka svítila pro Pána v temnotě, do které jdou. Aby se navěky změnili nejen ty děti, ale aby ve svém okolí změnili i své rodiny. Jen tím, že v sobě budou mít Pánovu přítomnost. Nejvíce mě dojímá, když učíme lekci a máme chvály a uctívání. Obvykle musím přestat zpívat, protože se rozpláču. A podívám se na všechny ty děti. Mají zvednuté ruce, zavřené oči a vidím, že to pro ně skutečně něco znamená. Že mají své obecenství s Bohem a že je to buduje a že jim to pomáhá. Když jsme skončili, stála u mě řada dětí a objímali mne a říkali, že mají rádi Ježíše, že se jim líbil dnešní příběh. A jeden chlapeček se rozplakal. Přiběhl ke mně
Pevně mě objal kolem pasu a něco říkal, ale nerozuměla jsem mu. Tak jsem se sklonila a ptám se ho, co říkáš, letíčko? A on na to, děkuju, že jste mi dali Boha. A já jsem věděla, že věděl, že ho Ježíš miluje a že je s ním. A to z jeho srdíčka už nikdo nemohl vzít. Mým velikým přáním je, aby Pána milovali celým svým srdcem a aby věřili v Ježíše. A jestli se nám podaří jim to předat, pak vím, že s ním budou žít po zbytek svého života. Takže ti bylo 11. Co se stalo potom? Moje teta brala krek a utratila všechny peníze. A tak jsme já, moje sestry a bráchové chodili po vagónech a okrádali jsme lidi, abychom měli na jídlo a tak. Začala jsem kouřit trávu a za 2 měsíce se vrátila moje máma a skončili jsme na ulici. Tehdy moje máma začala zase kouřit krek. Potulovali jsme se od domu k domu. Tehdy jsem otěhotněla, bylo mi 14 a měla jsem prvního syna se svým manželem. S jeho matkou jsem začala šňupat kokain a tehdy jsem přišla o svého syna. Přestala jsem kouřit krek, pak jsem otěhotněla a měla jsem druhého syna. O toho jsem taky přišla. Bydlela jsem po různu, kde se dalo. Pak jsem přišla do Angel's House. To mě moje máma a sestra naučili šlapat chodník, prodávat na rohu svoje tělo. Prodávala jsem tělo a tak jsem na tom pořád. Pořád kouřím krek, přišla jsem o 2 děti, jsem pořád na ulici, chodím od domu k domu. A je mi teprve 17. Láska znamená hodně. Když vidíš, že tě nikdo nemiluje, jsi sama. To je teď moje situace. Takhle se cítím já. Moje rodina mě nemiluje, tak se cítím. Nemám tady žádné přátele. Co jiného bych mohla dělat? Chceme, abys věděla, že nejsi sama. Je pár lidí, kterým na tobě záleží. Chceme, abys věděla, že tě milujeme. Jak moc to znamená. Možná, že to neznamená moc dnes večer, ale doufám, že to víš, že to jde ze srdce. Děkuji ti, že jsi dal dar Pánu. Já jsem ten život. Děkuji ti, že jsi dal dar Pánu. Jsem tak rád, že ti na mě záleží. Ahoj, jmenuji se Nena. Do nedělní školy jsem přišla, když mi bylo 8, protože mě někdo pozval. Pamatuju si, jak jsem sem přišla a měla jsem dojem, že je toto nejkrásnější místo. Seděla jsem přesně na tomto místě. Pamatuju si, jak mě vybrali na soutěž a jak jsem si připadala výjimečná. Po mnoha letech jsem pořád tady. A jsem tu, protože vím, že těmto lidem na mě opravdu záleží a že měli skutečný vliv na můj život. V mém životě byly chvíle, kdy jsem mohla udělat něco špatného a vydat se špatnou cestou, ale díky této nedělní škole jsem si zapamatovala, že v nebi je Bůh, který mě miluje tak moc, že poslal lidi, aby mi pomohli, aby mě vedli správnou cestou. Takže vám chci poděkovat za to, že jste podpořili tuto službu a poděkovat všem, kteří do této služby investují, protože díky vám jsem měla kam přijít a od koho získat správný směr a za to jsem vděčná. Dnes už nesedím na těchto sedačkách spolu s dětmi, ale stojím na pódiu a učím je stejné věci, které jsem se naučila, když jsem byla malá. Jsem za to vděčná a děkuji vám za vaši podporu. Jsem tak rád, že tě na mě záleží.